pro Provoda, ten posouvá Musovi. Ještě zima Olayinka. Měl šanci i v první půli a dává svůj pátý gól v sezóně. Olayinka tam na chviličku zůstal sám a dokázal potom ustát ten atak opavského hráče. Osobní souboj dokázal ovládnout a propálil gólmana Fendricha. Chyběl tam druhý stoper, Hnaníček se vysunul k postranní čáře a pak tam musel za něj zaskakovat Hrabina a přišel k Olayinkovi příliš pozdě. Olayinka už si pak míč pokryl a samozřejmě Hrabina věděl, že nemůže jít do nějakého razantnějšího zákroku, protože by bylo pískáno možná i penalta. Takhle se to všechno zrodilo, teď oba dva stopeři Opavy nebyli ve svém prostoru. Slávisté je chytře vytáhli mimo. Ale z druhé strany pochvala pro Olayinku, že chtěl hrát, že se nespolehnul na to, že to může být atak, který by třeba mohl být faulovým, ale věděl, že tam byl v dobrém postavení a má dobrou pozici. Že tam sudí Gencel dostává nějaké pokyny od videorozhodčího. Je otázkou, co by tam teď mohlo být v nepohodě, protože si myslím, že o offsideu bychom se bavit neměli. Záběr, který pro nás bude zajímavější z hlediska offsideu. Všechno naprosto v pořádku a nevím, jestli by tam mohlo být něco jiného, co by se sudí mohlo znelíbit. Možná hned na počátku té akce ta přihrávka na Provoda. Ta byla do takového, řekněme, neúplně jasného postavení. Ještě jednou. Tohle nebylo v pořádku, přesně tak, takže offside a gól neplatí.